Ahoj, vítám vás u dalšího dílu magazínu Hopsej.cz, kde si dneska otestujeme tuhle krásnou věc. Je to elektrický longboard Coolwheel, myslím, že tak se to čte. Je to docela super hračka, já už jsem v životě jel na několika elektrických skatech a většinou to byl dost průšvih, nebudu zprostej. Každopádně tohle má opravdu zajímavý výkon, ty kolečka neprokluzujou, má to náhon na dvě kola, což už jsem se setkal s tím, že některé skatey mají náhon jenom na jedno kolo, takže to se vám hned opotřebuje. A má to docela zajímavý parametry, umí to jet 40 km v hodině, ujedete 15 až 25 kiláků, uveze to až 130 kg člověka, což bohužel dneska neotestujeme. Myslím, že píšou minimum 20 kg, kdyby vás to zajímalo. No a výkon je zajímavých 700 W, takže pojďme to vyzkoušet. Jdeme na věc. Ovládání je jednoduchý, palcem nastavuju rychlost, čím víc páčku nakloním, tím rychleji to jede. Směr měníme tady tím přepínačem, takhle couvám, takhle jedu dopředu. Jdeme na věc. Tak jedeme dopředu, brzdím, brzdění je plynulý, to je příjemný, ne jako některý skatey levnější. A couváme, wow, tak se mějte. Tak podíváme se, jak si poradí s jízdou mimo silnice. No, není to nic extra, ale dává to docela dobře, sedí. Oh, retarde to dává. A tenhle prudký kopec nepociťuju nějaký zpovalení. Coolwheel si poradí i s českými chodníky.